Dobré ráno, tak já jsem zase už v ateliéru a jdu se pokusit se naučit pracovat s touhle tyčí. Bohužel, i když je to ještě vyšší řada, tak pořád ještě má jednu chybku. Já myslím, že bude snímat úplně, že bude naklonit úplně z vrchu, což nejde, jde tak jako ze nějakého úhlu, to vám ukážu. Takže z vrchu budu dál točit touhle a tady to bude brát nějaký úhly. Vůbec si to nevím představit, ale jdu to zkusit. No a na čem jiným, než na další plástvový neboli voštinový kouličce. A protože mám červený triko, tak jsem si vyřezala červený kolečka. No a hlavně, protože jsem tady měla otevřený tady ty, nebo vyndaný tyhle ty zlatiče, co jsem včera použila na svíčku, tak jsem si řekla, že ty hrany by bylo moc hezký, kdyby byly jako pozlacený. No vůbec nevím, jak to dopadne. Pojďte do toho se mnou. Já to vzdávám, já už jsem jí zapla, nasadila jsem to na mobil. Prostě tohle se vůbec nezvedlo. Já vůbec netuším, jak s tím dál. A bez toho Martina fakt jsem úplně nešťastná. Já neumím číst návody a neumím prostě tyhle. Já to potřebuji, aby mě to naučil a pak už s tím umím dělat. Ale jako probojovat se přes ty začátky, to je pro mě hrozný. Ještě, že mám přítele na telefonu. On, hele, jako Martin si tohle označení fakt zaslouží. Přítel na telefonu, protože už snad to bude. Tak já jdu na to, uvidíte. Jestli uvidíte nějaký jiný záběr než zhora, tak to funguje. Když jenom zhora, tak to neumím. Tak novou kouličku si teda udělám červenou. A teď já vám jenom prozradím, ta selfie teď by mi měla sledovat ruku. Nesleduje. Tak to asi neumím. Tak ještě jednou to zkusím nastavit. Tady si označím svoji ruku, teď by měla sledovat moji ruku. Jo, sleduje. No tak uvidíme, jak to dlouho vydrží. Tak já tohle bude opravdu takový pokusný video, kdy na začátku je to jenom pokus, jak funguje tahle nová tyč, která by měla sledovat pohyb mé ruky, jestli ji rozpozná pořád. A já si na začátek teda složím zase tyhle ty kruhy na půlky. A to vám asi jenom tak zrychlím, protože to už je tak fakt nezáživný, že už jsem vám to ukazovala tolikrát. A mám tady ještě malý. Zase jsem je vysekávala v Big Shotu po X kouskách. Vítejte u místa tradičních záběrů. Tak teď je to vlastně jednoduchý. A včera, jo, já jsem vám ještě něco chtěla ukázat. Prosím vás, neskoušejte to z balícího papíru. Podívejte se, jak na tom vůbec to lepidlo nedrží. Jo, tak to bylo včera takový zklamání, trošku ani sama nenatočila. Teda natočila, pak nesestříhala, protože jen říkala, kdo stojí o takový nepovedený věci. Ale papír by měl fungovat. Dobře? A vlastně dělám tam teď nejenom tečky, já tam teď se snažím dělat takovéhle čárečky, to je taky vývoj, protože mám pocit, že ty čárečky jako líp to pak drží. Jo, takhle čárečky. A to už jsem vám říkala minule, že dovnitř, jako do těch složených, dělám takový dlouhý dvě čárečky na třetiny. Já tenhle obyčejný papír tavka drží dobře. No, aby vás teď nezdržovala, protože je to pořád dokola. Pak, když mám ty dvě čárečky, tak to slepuju k sobě tak, že vlastně dělám doprostřed jednu čárečku, přiložím. Snažím se přiložit přesně. Zase jednu čárečku, snažím se přiložit přesně. Můžete použít lepidlo jakýkoliv, i na papír, jenom to díl trvá. Tou tavkou je to prostě hned. No a takhle pokračuju tak dlouho, dokud to nemám udělaný, takže když to otevřu, tak z toho mám hezkou kouličku. Ale vidíte, ty voštiny neboli plástve se tam krásně dělají. Voštinám rozumí fotografové, plástvům včelaři, a vy si ostatní to vyberte. Ale vidíte, je to tam. Tak já to jdu slepit vlastně si všechno a pak si ukážeme to, nebo
Ukážeme, já vám to neukážu, já to budu zkoušet stejně s váma, to zlacení těch hran. Tak mám slepeno všech 16 koleček. Teď tady jsem očistila trošku to tavní lepidlo. Zkusím to rozložit, jak to vypadá. Hlavně si ještě jako rozdělám ty, co držej moc u sebe. Ale vidíte, že s obyčejným papírem je to úplně v pohodě, nic se nerozpadává. Tady ještě. A pokud se vám něco takhle slepí, tak to stačí jenom opravdu maličko odlepit. Tak. Jo? Takže ještě tady poslední slepenec. Ještě jeden. No, někdy to prostě hold se slepí víc papíru k sobě. To tomu asi nezabrání, to je tak. Tak teď ještě tohle. Tak. Teď to vypadá, že mám všechny ty hrany volné. A se odrbám to lepidlo. Kdybych to teď slepila, tak už je to vlastně koulička krásná. Ale já chci zkusit ty hrany. No, včera ten Goldfinger určitě fungoval víc, tak ho zkusíme. Je to fakt na prst, to znamená, dám si na prst. Možná si to trošku otřu někam. Tady. Jo, abych tam neměla vrstvu. A teď vlastně ty hrany takhle zkusím natřít. Třeba to tam vůbec nebude vidět, já fakt netuším. Jak jsem vám říkala, to byl momentální nápad. Víte, že já do toho jdu hned, já se toho prostě nebojím. No, takhle si to trošku, jo, ono to není všude, tam, kde jsem, kde byly trošku zapadlý ty hrany. Možná to bude udělat až na složenou kouli. No, už to dělám na zavřenou, chtěla jsem si to ulehčit. Blbý je, že nejvíce zvýrazní ty oštěpky, nebo ty, ta tavná pistole. Jo, tady to jsou tavný pistole kousky a hned jsou vidět. Tak nevím, jestli jsem to zlepšila nebo zhoršila. No, ale jako nevypadá to vůbec blbě. Tak já si teď to slepím. To už víte jak. A ještě zkusím to, slepím to zlatým prstem. Takhle vypadají zlatý český ruce. Takže uprostřed. Dotáhnu to k sobě. Chvilku to podržím. No a zkusím ty hrany natřít teda na té složení kouličce. Pak zkusím najít nějaký zlatý korálky, abych je dala sem a sem dolů. Nebo si je pozlatím. Tak. No, tak já jdu ještě zlatit. Jo. Vlastně jsme se koukali na Bondovku Goldfinger. Tak to je takový tematický. Tam teda chudák slečna umřela, že ji pomalovali celou zlatě, to nebylo dobrý. A jako není to úplně špatný s tím zlacením. Takhle, když se pak pozlatí ty hrany, jo, nesmí tam být ty kousky ty tavný pistole, to nevypadá dobře. Ale tak je to tip na další kouličku s pozlacenýma hranama. Já jdu dodělat a udělám ještě i tu maličkou k tomu a ty zlatý korálky budou dobrý. No a tady zase si slepím ten střed. Já jsem zapomněla natáhnout šňůrku, no já tu tam protáhnu nějak. Jo, vidíte, v nadšení něco zapomenu. Tady ten zlatý prst, tak jsem si vytáhla nějaký dva korálky dřevěný a tady je snažím se ozlatit. Asi to jde. Ale ještě jak to bude, až to zaschne, já vůbec nevím, na jaký bázi to je. Na té svíce to držel a nepouštil, ale jak na dřevu, netuším. Ale vidíte, už mám zlatý korálky. Ale já jsem prostě hrozná, jakmile mám něco, tak si říkám, to přece nevyhodím, takový škody. No tak si tady ještě nazlatím domeček. Možná budu litovat, že byl hezčí předtím černý, ale když už mám zlatou ruku. Tady fakt ještě spoustu na to papírku.
No, vypadá to dobře. Tak já pokračuju, dokud budu mít na papírku zlato a na prstech budu zlatit. Já jsem jak Klimt normálně. Přitom já zlatou barvu jako nemám ráda moc. Ale nějak v kombinaci s černou a červenou mi přijde super. Akor tady to je hezký odstín zlatý. Jsou pak takový jiný odstíny, který se mi nelíbí, ale tohle je hezký. Ještě tady tu první stranu jsem ošidila, co jsem dělala, tak ještě ji projedu jednou. Na jiný prst nemám tolik zlatý. No, tak jsem to tady dobastlila. Dneska klasická snídaně, to znamená banán s rozmixovaným lněným semínkem, ovoce, mysli a tak dále. Tak my jdeme snídat. Teda já jdu snídat, ty jdeš taky, Marti, snídat vlastně? No, jo, no jestli to není tvoje svačina. No, není. Tak dobrou chuť. Ráno byl zase takový fičák, že jsme se z toho najedli, Martin pak musel už běžet. No, teda ještě jsme trošku zkoušeli tu tyč. Nicméně já jsem zapomněla na to kiwi červený, tak já jdu to udělat s váma tady. Překvapení, já se úplně bojím, tak jaký bude. No, tak jako není rudý, ale vidíte, je tam takhle kolem toho středu červený. A je takový žlutější a voní, voní krásně. Tak já ho jdu ochutnat a ještě vám pak řeknu někdy, jak chutnalo. A když jsem je tady fotila, tak jsem si říkala, ježiš, to je jako dvě oči, to by chtělo využít, něco z toho vyrobit. Jako vyrobit sladkýho. A protože jich mám víc a přijede Áně, myslím, že budeme tvořit nějaký dort a bude tam sova s těma dletíma očima. Mám pro vás další nápad, teda hlavně pro sebe, já si ho chci vyzkoušet, jestli to funguje. A jak si udělat takový šupinatý, to je docela dobrý název, šupinatý ozdoby. A buď to můžete předělat už takhle koupený umělý, anebo třeba pokud máte polystyrenový, anebo já mám vatový kouličky, tak můžete to vyrobit z toho. Já jsem se rozhodla zase jít do takových svých barev, já vím, trošku nevánočních, ale když už to chci vyzkoušet, tak chci, abych to když tak mohla i tady použít. Takže na tu stříbrnou budu dělat tenhle zase novinový papír a na tu udělám černou a třeba to napatinuju ještě nějak. Patinování se mi dneska líbilo, tak musím pokračovat. No a kromě tady toho budete potřebovat nějakou vycvakovačku kolečko. Doufám, že půjde na obě dvě velikosti a vlastně to budou ty šupinky. Že úplně na začátek si vycvakáte ty kolečka. Já tady zkusím z tohohle dvojitě, protože se mi nechce stříhat tolik, tak dvojitě nejdou a už se mi to tam zaseklo. Tak prosím vás, dvojitě ne, a já jdu opravit vycvakovačku a dám se do toho jednotlivě. Prosím vás, nebylo to tou vycvakovačkou, ono to z tohohle tenkýho papíru, ta vycvakovačka nechce dát ani jednotlivě. Vidíte, no to takhle zmuchla a nedá to, ale tady z toho černého to jde vykrajovat dobře, takže já si na tu malou vykrojím z černého a na tu, protože se nechci vzdát tohohle toho papíru, tak to vysekám Big Shotem. Nějakou podobnou velikost. Tak já si to jdu připravit a pak budeme spolu pokračovat. Tak tady mám poctivě vycvakáno. Ještě mě napadlo, že možná tu kouli nabarvím na černo, aby ta žlutá fakt neprosvítala. Tak to si půjdu udělat. Ale začneme tady tím tou stříbrnou. Tady jsem použila o trošku, koukám, menší. Já jsem to nepoměřovala. Vysekala jsem je takhle najednou a mám teda 1, 2, 3, 4, 8 krát 10, 80 koleček. No to já myslím, že je až moc, ale zase někdy líp je víc, třeba udělám dvě. Tak já jdu na to, mám zapnutou tamnou pistoli a budu to vlastně postupně lepit. Nějak si najdu střed, to je takhle jako střed tady na spodku a začnu to tam lepit tak. Jo, já mám ještě slepený ty kouličky, že první bude jedna a potom vždycky budu přidávat takhle jako do kulata. No to uvidíte, třeba to pochopíte z toho, jak já to dělám, že jo. No bude to pakárna, to už teď vím. Ale víte, že já tohle ráda.
No a teď si takhle vždycky rozdělám. Oni jsou teda slepení na sobě, no to je blbý. To jsem si měla rozdělat předem, než jsem zapla tu tavku. Teďko mohla bych to dělat po jednom. Já se zkusím to dělat po více a dávám tu tavku na tu tady nahoru, protože dávat to na ty papírky, to by byla hrozná pakárna. Já nevím, jestli tento písmo vlastně nezanikne ten vzor, když tam je to potištěný. No. Možná jsem nevybrala dobrý papír. Ale takhle nějak se to dělá, jo? Tak jako, teď zase jich bude ještě víc a budou zase překrývat ten spodek. Tak jak se vám líbí? Mně jako jo, je to zase něco jiného a můžete takhle oživit vlastně starý vánoční ozdoby. Kdyby to bylo třeba z přírodního papíru, to bude pěkný. Možná jak ještě udělám. Koule je natřená a já jdu lapit, jenom tady ty papírky jsou prostě tuší čtvrtky. To mě vůbec nedošlo, že to možná nebude ležet na tom. Uvidíme. A jsou větší, takže to bude výzva. Zase jeden do středu a teď budu vlastně lepit plástovitě kolem, když mi to neuteče. Ale vypadá to fajn. Dnes mám pro vás recept, který mě poradila moje kamarádka Monika a budou to listový šneci se zelím a uzeným. U mě uzeným tofu. A budete na to potřebovat opravdu jenom těchto pár věcí. Listový těsto, uzený tofu, kysaný zelí a grilovací koření. Tak jdem na to. Na začátek malá hádanka. Co to tam je obtisklý? Ano, kdo hádá, že můj mobil, tak má pravdu. Zase se mi zřítil. Tentokrát do těsta nic nerozbil. No, proto jsem si koupila tu tyč a neumím to s ní sakra. No, mám tady těsto. Je to takový to už rozválený na pečícím papíře. I když po minulým hraní myslím, že musím zase někdy koupit takový to klasický, protože Hanka měla udělaný tyčky a byly mnohem nadýchanější než tady to rozválený. Ale zase je to jednoduchý a rychlý. Takže ho posypu grilovacím kořením. To mi včera ještě Monča psala, ať nezapomenu. Tak. Rosto. Teď na to dám to kysaný zelí. Tak nějak jako... Ono není moc kyselý a je takový hezky suchý. Není mokrý. Asi kdyby bylo mokrý, jak ho ještě trošku vyždímu. Ale tohle je úplně úžasné. Roztahám. Budou to šneci, tak ať jsou ve všech záhybech to zelí. Takže to dávám krásně. Ježíš, to je hezký. Trošku to zmáčknu, ať se mi to tak dobře roluje. Tak a teď jsem si tady nastrouhala uzený tofu. Monika říkala, že když nemá nic dalšího, že jsou výborný i jenom se zelím. Ale já myslím, že to uzený tofu k zelí se prostě hodí. No a teď to zaroluju a budu krájet šneky, ale nejdřív se to trošku tady uklidím a už si připravím. Ale nejdřív se to tady trošku uklidím a připravím si plech a umeju si ruce. No a tady jsou všechny nakrájený, připravený do trouby. Vypadají úžasně a voní to tady. Já prostě miluju vůni zelí a uzenýho. Jo, to je divný, že? Ale já myslím uzenýho tofu. Tak já mám upečený a jsou nádherný. Tak si jdu ohřát ještě k tomu tu dýňovku a udělám ochutnávku k obědu.
opět s plnou pusou slin, jak Pavlovovi psy. Se tady snažím nafotit ty nádherný šneky se zelím. Dám si k tomu ještě zelí a dám si k tomu ještě dýňovou polívku. Takže rychle nafotit a jíst. Jenom abyste viděli, jak to vypadá, tohle nafotím, nechám na večer. A tohle s ním, takový ty nejmín podařený kousky. Tak to prostě je, na fotku se dostane i jenom to nejlepší. Přátelé, už jsem to ochutnala. Mončo, díky za recept. Zařazuji trvale. Je to zelíčko, v tom ještě zůstane lehce křupavoučký. To spojení s tím uzeným tofu. No, myslím, že vím, co budu dneska psát za recept do sobotního deníku. Tak poslední koulička, kdy jsem si vycvakala nebo vyřezala v Big Shotu menší kolečka, vlastně jsou to stejní kolečka jako na tady tý, ale budu používat menší kouličku, tuhle tu zase vatovou. Mně došlo, že na polystyrenovou bych asi nemohla použít tamnou pistoli, tak proto jsem zase vzala vatovou. A teď už vám fakt do toho nebudu mluvit a jenom to natočím. Svítí mi zase tady slunce, já vím, že je to dobře, že svítí a nevím, kolik tam uvidíte, ale tak rychle to zrychlíme, ať vidíte, jak to funguje. Tak takhle ne, přátelé, mi utekla. Normálně tam nechtěla si nechat přilepit první kolečko. Tak, teď už snad nebude utíkat, odtrhám tady soply a jdu na to. A sluníčko zase mi tady úplně, fakt 2 hodiny teď nesvítilo. A sotva jsem si sem sedla, o, už toho mám zase plnou palbu v očích. Tak jdem na to! Tady jsou všechny 3 hotový. Já si myslím, že je to fakt něžný a roztomilý. U tady těch potom tam ještě teda dodělám držávěšáček, ale pro teď je to prostě podle mě super, jak oživit starý vánoční ozdoby, anebo klidně i v takovýhle nepotřebný vatový koule, který jste si třeba nakoupili, že s ní něco uděláte a teď nevíte co. Já jdu ven, jdu zkusit, jak venku bude fungovat tato tyč, protože na to domácí tvoření mi zase úplně nevyhovuje. Musím to vyzkoušet do 14 dnů, abych to případně mohla vrátit. No tak jdu se s tím učit prostě. No, nezaostřuje to tak, jak bych myslela. To ještě bude pracné. Tak město České Budějovice rozhodlo, že od pátku 15 hodin, což je za 5 minut, se alespoň na náměstí bude moct používat tohleto kluziště. Tak doufejme, že se to lidi dovědějí, hlavně děti, a přijdou si zabruslit. Mám naladíno a už čekám na ostatní. Dneska zase budeme hrát ve 4 v trošku jiným složení, ale to nevadí. Takže já se těším a určitě vám minimálně jednu nahrajeme. Tak jo, tak se mějte krásně. Thank you.
Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.